Tak určitě zdraví vás Pisik 3, všechny fanoušky internetových her, jako je Shakes and Fidget a Grepolis, a tohle je další díl Multigames Věk 2. A tady se nacházíme na titulní straně, v hospodě na Shakes and Fidget, 164,5, všechny elíky. A chtěl jsem si koupit tady tohleto. To se podáme za 51, to za 17, takže toto hodím, to prodáme a toto hodíme do WC. A já se zruším hospodu, jdu do WC a už nás zbývá pouze jedno hození, a to právě teď. Máme plno 750 ze 750 a můžeme splachovat a doufám teda, že budeme mít čestí a já jako minule zavřu oči. Tak vy už to teď vidíte, ale já ne. Jsou to rukavice, jakési hodně divné, 177 štěstí, 161 výdrž. Je to úplně totálně na nic, takže to budeme moct vyhodit. A nebo to dát tomuto borcovi. Ne. Kašlu na to. A co bychom tak mohli dát si tu hospodu a vyfinišovat. A teď bude na řadu Grepolis, no. Tak jdeme na set Lambda. Vybereme si denní dávku. A pouze 400, což je škoda. Už jsme si trošku, už mám akademii na 10 a všechny suroviny na 18, teda kamenou mám výš. Už si můžeme vyzkoumat konečné jezdce. A než to uděláme, já bych měl mít toto město má rezervované hráč Danek, co je to? Nechápu. Jestli už, ano, vyzkoumané máme tady, takže by měli nabízet výborně více surovin. Takže budeme brát už 194. Tak, šlo by to i přes toto a zemědělské vesnice, jenže nemáme to z tohoto. Nevím, co to je. Toho chlapa nemáme kupeného, takže nemůžeme. A poslední máme 6 vesnic. A to je vše. Takže já bych si chtěl vyzkoumat teda jezdce. Tak, dáme si trošku tohoto a co by jsem si mohl tak dále. Jo. Chcem knihovnu vlastně, dobrý. Takže já bych si mohl dát kamenolom na 20 a stříbrný budu na 19, tak za chvíli máme na 20. Kaš. A kolik máme vojska, tak tady by se mohli dát 11. Tady těch 5, tady, no tak už nic, tady 3. Dobře. A jo, my máme málo obyvatel, statek už se nám taky zvětšil. Tak a dneska to nebude jen takové usušené Grepolis a Shakes and Fidget. Na podzemí můžeme za houbičku a proč ne. Ale já hážu teďka do obratnosti, protože to strašně pomáhá. Takže Leaders Road. Ještě jednou. No tak, žádný kritik. To je smola. No super. Tak se nějak nedaří. Arenu se útočí, no na tohle máme zadané. A dneska bude ještě jedna věc navíc, a to tohleto.
Je to Daily Draw, nebo jak se to jmenuje, na Battlefieldu a vylosuju si za Asaluta. Jo, za Asaluta. Už mám předem vybranou tuhle tu kartičku. Doufejme, že bude něco dobrého. Hide Capacity Max. Tady by bylo na Forever. No. Tohle už na Forever jsem jednou měl. A tady je dobré High Capacity Max. Takže. Tak. Změna v profilu, mohli bych si prohlédnout postavu. Ano, a ještě jako ohledně domácí stránky, tak zde je jak kdyby hlasování o novou zbraň v Battlefieldu Play for Free bude nejspíš pro levely 30. Stačí kliknout na tohleto. A tady budete mít takové ty tečky, pro které chcete hlasovat. Já už jsem hlasoval pro M98B, pro snipery. Nejvíc hlasů má Asalucka ACVR, tak víte co, vydržte chvíli. Takže jsme naspět. Jsem naspět. Začneme od nejnižších procent a to je pro mediky LSAT. Takže, no, vydržte. Takže jsme na Google obrázku, napsali jsme LSAT a tohle je ta zbraň. Tahle nějak vypadá LSAT pro mediky. Ne, je to pro mediky. Moment. Ano, pro mediky LSAT. Takže pokud byste chtěli, hlasujte pro ní, já jsem pro ní nehlasoval. Další je M5K. Ta je tady. Zde je M5K, ta je druhá nejméně hlasovaná. Podle mě asi nejhorší, to je taková ta suchá pro inženýry. Uhu. Tak, co to je dál? No tohle může muž. Křížek, křížek. Ano, co to si pak ukážem. Další je A91. Tahle ta pro Saluty. A91, docela pěkná, mně se docela líbí. Další je pro Recony JNG90. Ta je tahle. Ta je hodně zajímavá zbraň. Nevím, jestli má poloautomatická, automatická. Ale automatická si těžko, nebo neautomatická. Další je na řadě. Tady MTAR 21. Tak, tahle ta zbraň pro inženýry je docela kvalitní, jako mně se fakt líbí. Ale jelikož já jsem prostě rekoňák, tak já jsem hlasoval pro tu sniperu. To si taky ukážeme. Pak je tu L8062. Tahleda. Pro mediky. Další těžký kulomet. Něco jak L85A2. Akorát ve verzi těžkého kulometu, bych řekl. Další je M98B. Tuptek, pro kterou jsem hlasoval já. Taková pevná odstřelovačka, bych řekl, že silná prostě, jeho damage, daleký dostřel. Nejspíš. Podle jako podoby bych to typoval, takže něco podobného M82 nebo M95. Takže pro ně jsem hlasoval. A poslední ACVR Asalucká zbraň. A to je, ne tohle to, ne toto. Tohleto ACVR. Nevím, proč pro to všichni lidi hlasovali, je to taková suchá, něco jak Scar L. ACVR. Bych řekl, že to na ten samý způsob. Takže já jsem pro ní nehlasoval, já bych když tak už hlasoval pro A91. Tak a teď druhou věc, takže hlasujte. 6000 kilo, 5000 úmrtí, 276 range, to jste viděli natočené. Opět víc vítězství než Boroher. Aha. Já jsem vyhrál hodně rašů a prohrál jsem víc asaltů. A používám tohleto zbraní. A tuhleto zbraní. Tak.
Ta zajímavá. Assault bez trenčky o 209, to jste taky viděli ve videu. Tady spíš prohrávám, ale killů tu mám víc. L85 na 2. Takéhle vylepšení a používám teďka tuhletu. Ne, teďka killů 1700, tady víc. Vyhrávám než prohrávám. West Range Kill 119. Používám G36, jenom samo Traffic Sight. A tady je ten range, jasně. 74 range s M9, tu jo, to jsem dobrý. Takže best score 9480, best score 15 000. Tyjo, to si ani nepamatuju. To je zajímavý. No ale tady máme o 2 hodiny míň. Jo, o 2 hodiny míň. A 11 tisíc. Skóre za minutu 348, skóre za minutu 280, skóre za minutu 220. Šumedik je tady nejlepší podle skóre za minutu. Skóre za kolo 1626, 1824, 2325. No to je hustý. A kilu za minutu 1,6, kilu za minutu 1,2 a kilu za minutu 0,9. 6,31 kilu za kolo, 8,07 kilu za kolo, 11,16. Jo, ten medic je fakt dobrý. No dobře. Nahráte s tím mám 14 hodin. A ze 36 721 vystřelených nábojů jsem trefil, nevím, ale zabil jsem pomocí těch nábojů 1425 mužů a žen. Jo, to je všechno z dnešního Let's Play Multigames a přehledu Battlefield Play for Free. Máme tu 12 minut natáčení, takže doufám, že se vám líbilo. A taky dneska vyjde ještě další CZ komentář, další zbraně, hned všechno bude dalším dílem, takže těpéro.